Dobré ráno, krásný den a s Leolandem vždycky jenom s úsměvem. Vítejte na mém YouTube kanále, kde právě teď, jako každý týden, začíná nový kejvající díl. Leoland. Kamarádi, dneska omluvte kameramánku a kejvání, protože jsme na cestách a užíváme si, ale samozřejmě nezapomněla jsem na vás, protože právě teď začíná nový díl Leolandu. A co nás v něm čeká? Jazykolám pro tento týden, jako vždycky, dneska speciálně pro kameramanku, která to dneska vážně nemá jednoduchý. Taky uslyšíte písničku Mami, protože jsem vám minule slibovala, že vám v dnešním Leolandu ukážu celý video z toho živého vysílání, jak jsme tam s maminkou zpívali. No a dneska plním všechny sliby, protože dojde řada i na slizy. Tak se hezky bavte. No a jako vždycky začínáme jazykolamem. Kameraman dokameramanoval. Tak kamarádi, tohle je jazykolam pro tento týden. Cože? To je těžký. Zopakuju vám ho proto ještě jednou. Kameraman, který je teď maminka. No to neříkej, protože tohle je tak klepající se video, že já se nechci přiznat, že to točím. Takže ještě jednou. Kameraman. Já jsem kameramanka. Ale tady to je v jazykolamu kameraman. Takže nějaký asi kluk. Kameraman dokameramanoval. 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 Já myslela maloval. A tam je manoval. To je teda těžký. To teda. Ale my to, Leolandiáci, zvládneme. Že jo? Jo? Slyším, že ano, takže super. Dáme si to ještě jednou pomalinku a pak, jak už to známe, budeme zrychlovat. To chci vidět, tohle zrychlování. Kameraman dokameramanoval. Ještě jednou pro jistotu. Kameraman dokameramanoval. Tak jo, jste kamarádi připravený? Jo? Tak jdeme na to. Takže 3, 2, 1, teď. Kameraman dokameramanoval. Kameraman dokameramanoval. Kameraman dokameramanoval. Kameraman dokameramanoval. Kameraman dokamerovan. Kameraman nedokamer. Co se stavila úplně? Kameraman nedokameroval. Ne, ještě točím. Ještě pořád natáčím. Kamarádi, ještě tu 5 dáme, že jo? Kameraman dokameramanoval. Kameraman dokameramanoval. Kameraman dokameramanoval. Kameraman dokameramanoval. Kameraman dokameramanoval. Gratuluju vám všem, kteří jste to právě teď zvládli. Není to jednoduchý? Není to vůbec jednoduchý, kamarád. Já bych to chtěla slyšet rychle ještě. Dobře, zkusím to. Kameraman dokameramanoval. Kameraman dokameramanoval. Kameraman dokameramanoval. Kameraman dokameramanoval. Aby byla ještě nějaká ta sranda, tak si to řekneme ještě párkrát rychle. Tak jdeme na to. Kameraman dokameramanoval. Kameraman dokameramanoval. Kameraman dokameramanoval. Kameraman dokameramanoval. Kameraman dokameramanovala. Jo, já jsem dokameramanovala. No ještě mám se co učit s tímhle jazykolamem. A teď jsme zrovna vjeli do tunelu. Jo, tak tady to je jazykolam na celý týden. Každý den si ho teď cestou do školy budeme říkat. Jo. Jdeme spolu
Kameraman dokameramanoval. Kameraman dokameramanoval. A my už, papa, Ahoj. jdeme na písničku. Leo, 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 Land. Mami, už není mi dávno 5, milá mami. Je buď smutná, když do školy musím jet mezi námi. Jsi chytrá, to dobře vím, ale v tomhle tě nepochopím. A nebudu trápit se tím, tak mě poslouchej. Co ti teďka řeknu? Mami, i táta do práce šel, ty jdeš taky. I já musím do školy jít, bohužel, mezi žáky. Proč říkáš mi, že nemám jít, že mám s tebou doma být? To nemůžeš po mně chtít, musíš rozum mít. Ty víš, jaká láska si moje, že jsi holčička má jediná. A ty zase moje, mamka si bláznivá. Milujem být jen spolu, my milujeme soukromí, Ale zanedbávat proto školu je dost nevhodný. Mami, jen potíže mi děláš, dej mi mami. Že se slušně ke mně u školy nechováš, bože mami. Pusu mi, křitit mi dáš a zoufale mě objímáš. A málo vnímám přes tvůj pláč, dokud nezmizím. ty víš, jaká láska si moje, že jsi holčička má jediná. A ty zase moje, mamka si bláznivá. My milujem být jen spolu, my milujeme soukromí, Ale zanedbávat proto školu je dost nevhodný. Mami, odteď mírnice zkus, díky mami. Doma za to pak dám ti na milion, stejně taky. Odteďka mírnice zkus, ať ráno v klidu jdem na autobus. Ať u školy se povídá, že se usmívám. A že prýma mámu, a že prýma mámu, a že prýma mámu mám. Leo, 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 Land. Kamarádi, já jsem to tady pro vás chtěla vyndat, ale ten zelený sliz je doslovní peklo. To nejde z té hlavičky vyndat, ani odsaď, prostě to se strašně lepí. Ježišmarja. Já se pokusím to nějak zvládnout, kamarádi. Zatím jsi tady už ale pár jich vyndala, Ano. tak já aspoň natočím, Leontýnko. I s tím Natočím. tvým peklem tady vzadu. Slep se, ale oni, když už jsou pak rozmíchaný v těch rukách, tak to nelepí, ale předtím to je brutální peklo, jako. Takže, počkej, tady už je to tak nějak vyndaný, ale furt tam něco je, ale to pak to udělám, ale co z té hlavy, tam toho je furt skoro celý sliz. Ach jo, no prostě jdem do toho dát celého. Jo, máme to venku, máme to venku. A teď to jenom udělat do kuličky. Oh no. Tak jo, já se jdu pokusit nějak zavřít to zvíře, aby tam ten zbytek trošku nevyschl, abych mluvila česky. Dobrý?
Dobrý, tak já se jdu snažit ho zpracovat nějak do té kuličky. Ale zatím se můžete podívat, jak ty slizy mají v sobě nádherný ty třpytky, které jako nebyly na začátku v tom slizu. Ty byly v balíčku společně, ale samotně. A já jsem je tam všechny vysypala a udělalo to z toho takovouhle nádheru lepivou. Jako ten sliz lepí už, i když tam nebyly ty třpytky. Ty třpytky ho víc hutly a míň to lepí, takže jsem ráda, že to mám se třpytkama. Ale podívejte se i na ty ostatní, protože mně se mega líbí tenhle, který je takovej do růžova, ale je vlastně takový, no nevím, jak to mám popsat, ale vypadá fakt hezky. A ten u sebe měla Amája, vy už určitě víte, kdo je Amája, protože v minulým Leolandu jsme si je představovali. No a ty vogo, tohle bude peklo, ale už to nějak zvládám. Už to zvládám. Pak ještě vyndat červený a modrý, protože tenhle zelený je takovej, nevím, proč zrovna on lepí. Protože vůbec nevím, měl by spíš lepit, víte jaký? Ten žlutý, protože já jsem tu Sunny dostala až pak jako poslední, takže ten sliz tam není tak dlouho, ale vůbec nelepil. No to je možná asi tím, že jsem trošku použila aktivátoru na něj. Proto tak moc nelepí. Jako doporučuji, když budete mít aktivátor, prostě ho použijte, aby se to tak nelepilo. Já to používat nechci, protože tím ten sliz je prostě takový jiný, no. Tak ty zbylý slizy, který jsem vyndávala z těch zvířátek, tak ušly úplně nádherně. Ale nechápu, proč ten zrovna zelený tak brutálně lepil. No, nedokážu to pochopit, ale teď už se pojďte podívat na ty všechny slizy. Začneme tady u Amájinýho slizu a má ho fakt krásný, protože je takový do toho růžová a má v sobě fakt nádherný třpytky. Violetin sliz. Toho má taky vážně krásný. Podívejte se na to. Pak tady Sunny sliz. Toho má taky vážně hezký. Toho má takový zlatý. Já ho jenom dám trošku dál od toho zeleného. Tak tady máme Jade sliz. Tak trošku tam pohmatám, je malilinko, aby jsem se nelepila k tomu, ale fakt taky je hezký, musím říct. Pak tady Ruby, toho má takovej taky zlatý, ale víc do té červený, což se mi na tom fakt hodně líbí. A tenhle nádherný modrý, ten je jako wow boom. Všechny slizy jsou prostě nádherný, ale já bych, víte co, kamarádi, já si ten modrý vezmu do ruky a chvilku si s ním pohraju. Je přesně o čem to mluvím. Tada, jde se lepit, jupí. Tak jo, je to vážně nádhera a nevím, jak to pak z těch rukou budu dostávat, ale teď to, kamarádi, chvilku budu rozmíchávat, to bude trvat fakt chvilinku a pak už to doufám nebude lepit. To musím takhle přehmacávat, aby to nelepilo zas tak, aby si to zvyklo zas na ty moje ruce, protože dlouho jsem ty slizy neměla. Koukejte, proto jsem se převlíkala, protože si nechci zničit třeba moje nějaký hezký oblečení. Proto doporučuju u takovejhle každých slizů, prostě je to jedno, u takovejhle třeba i lepy slizů si prostě převlíkněte do nějakého oblečení, který se může zničit, protože jako stačí jedna chvilka a už oblečení máte špinavý od slizu. No ale je to jedno. Takže s lepy slizama se loučím, protože vážně jako nejde to dolů. Takže high five, mami, pojď dát placáka. Nedám. Tak druhou. Hopa. A co tohle? No prostě mají k sobě takhle i zvířátka a do těch hlaviček se dávají pak ty slizy, aby nevyschly. No a mají i nádherné botičky, do kterých se taky může dávat sliz. A ty botičky může mamka ukázat zblízka, protože jsou vážně nádherný. No a chci vám ještě říct jedno tajemství, kamarádi. Holky Rainbow Highky mi říkali, a to nikomu neříkám, ale já vám to prozradím, protože v minulým Leolandu, ano, byli ještě u sebe doma, ale balili už si kufry a hnedka v pondělí po Leolandu se zbalili a odletěli na Havaj.
Takže teďka jim budu vrátit zvířátka až na Havaj. No a ještě teď spinkají, protože teď mají zrovna noc, před pár hodinami přiletěli. Takže tak, no, ale já se s Lepislizama loučím, ahoj. Ale víte co? A ještě pro srandu, teď mamka udělala střih, já už tady nebudu mít tenhle, ale zkusím si vzít třeba ten zelený. Jo? Slyším, že to chcete? Tak dobře. 3, 2, 1, střih. Co je k smíchu na tomhle? Já už jsem udělala střih. Ty si říkala, že tady budeš se zeleným slizem. A pořád mám ještě modrý, kamarádi. Ale ty si mě teď říkala jednu hrozně krásnou větu. No, jakou? Že u těchto slizů musíš být trpělivá. Já už jsem tady dlouho trpělivá a čekám. Už tohle bude skoro dole. A tady pomalu, ale jistě to dostávám tady dolů. Čeká ten zelený sliz, se pak těším, až to zase budeme takhle dlouho dostávat dolů. Aha, já taky. Strašně se těším. Tak radši děláme další střih, kamarádi, takhle dlouho by se vám nechtělo čekat, jako mě. To teda nechtělo, takže střih. O 8 hodin později. Dočkali jsme se. Fakt? O 8 hodin? To trvalo fakt tak dlouho? Skoro jo. Tak jo, kamarádi, teď to bude další peklo. Bereme si zelený. A je to k čudu. To byla rychlost. Tak jo. No, tak to z těch rukou v životě nedostanu. Tak jdem si pohrát. Juhu, juhu. Ježiš, to je nějaký... Oh můj bo... Ale má hezkou barvu. Jo. Takhle to vždycky dostávám z rukou. Plácačka. Tada. Yeah! Oh my god. Jako je to fakt hezký sliz, až na to je tam malý zádrhel, že brutálně lepí. Pořádně promachtláme. To je fakt ale hezký, jako. Kdyby pak šel normálně s rukou dostat, tak jako jsem ráda, že ty slizy mám. Nechci, aby to spadlo na nějaký jiný sliz. Tak kamarádi, s Lepislizama já se loučím. A i kdybyste se ptali, proč je nazývám Lepislizy, tak to vidíte sami. Bohužel. To nejde s rukou. To tady budu dostávat fakt hodinu s rukou. No ale jinak, už se loučím. No a ahoj. Vydržte? Vydržte mi vteřinku. Ahoj. Leo, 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 Land. Tak kamarádi, už teď vám dopředu můžu říct, že příště se můžete těšit na magický kotlík. No a já už si jdu dál užívat výlet, jupi! A vy si užijte celou neděli, protože krásně svítí sluníčko. I mě teď do očiček a proto mám sluneční brýle. No prostě si užijte celý týden, zítra s úsměvem do školy. No a opět za týden se už na vás moc těším u nového dílu Leolandu. Tak ahoj, loučí se s vámi vaše Leolanděčka, zpěvačka Leontýnka. Tak ahoj! Loučí se i kameramanka. Ahoj!